Libor, čumák jezdí tak. Takhle se má jezdit na elektrické koloběžce. Po každé noste ochranné pomůcky. Nejdůležitější věc. Helma. Pokud se člověk na koloběžce rozjíždí, tak se musí naklonit dopředu. A když brzdí, tak se musí naklonit zase dozadu. Nikdy se na elektrické koloběžce nesmíte rozjíždět z místa a stát jako tvrdý I. Musíte po každý se nejdřív odrazit a pak vyjet. A za čtvrtý, kupte si pořádnou koloběžku. Třeba našeho Vipera. Zdar.